Takže zdarec lidi, vítám vás u mé další bitlivy online proti hráči Dark Hunty. Je to bitva na 5000 financí, docela zajímavá, z jednoho důvodu uvidíte sami, já vám až ten důvod přijde, až ta situace nastane, já vám to řeknu. Každopádně v první řadě bych chtěl poděkovat hráči 067 Bok. Pač určitě už většina z vás lidí ho zná a jeho kanál sledujete. Takhle, přijal mě do klanu Husova kopí a opravdu moc si toho vážím. Určitě udělám všechno pro to, abych pověst klanu nějak nepoškodil nebo to. Každopádně sleduju jeho videa už od začátku, jeho vlastně kanál, jak když jsem na něj narazil. O totoch lvárech jsem věděl akorát to, že existují. Od té doby prostě jeho kanál sleduju pravidelně a díky tomu jsem si koupil Shoguna 2 i Fall of the Samurai, protože jeho bitvy byly naprosto úžasný a říkal jsem si, proč neskusit být taky tak dobrý. Bohužel zatím se nedaří. Nevadí, časem třeba se i přiblížím jeho kvalitám. Takže představím svoji armádu, ať to tady nezdržím dlouhým kecáním. Mám tady v první linii mám vojáci Černého medvěda. A tady mám taky vojáky Černého medvěda. Je to moje první vlastně první regiment, který jsem vlastně tady v tom Fall of the Samurai vyleveloval. Nebo takhle, první můj veterán, který ho jsem měl. Tady na levý straně mám Katana Kachi a Kachi Yari mám z pravý strany generál zde. Tady mám schovanou kavalérii. Tak, soupeř má, já to pustím, co tady bude to. Takže soupeř má tady jízdní lučišníci, jo, zapomněl jsem poznamenat, toto je armáda z základní hry Shogun 2. Takže, jízdní lučišníky 1, 2, 3 jednotky, družníci s naginatami mají 1, 2, 3 jednotky, ašigarští střelci a tady máme jízda naginatami a jízda s naginatami. Tady má light cavalry a generála. Jedeme zpátky. Takže já v první řadě chci dojo, střelecký dojo. Já jsem původně, když jsme rozmístěvali v té fázi, jsem si hodil jízdu sem, protože jsem si říkal, obsadím si dojo. Ale dojo je na druhé straně. Takže, hurá, do těchto míst. Uvidíte tady, tady si myslím, že proběhne asi nejdůležitější část bitvy. U tohoto dojo. Je to hodně krvavý, tady ta bitva. Ano, já už tady přesouvám kavaléry. Jinak toto video už jsem natáčel. Bohužel, když jsem ho hodil na YouTube, tak mi bylo sděleno, že polovina záznamu chybí. Nebo takhle, že v polovině záznamu nějaký 7 minuty mám černou obrazovku a jen tam kecám. Takže znova natáčím. Natáčím to znova hlavně proto, že ta bitva se mi líbila hlavně díky tomu, co se stalo tady. A řeknu to, až to nastane, to bude nejlepší, nebudem tady to. Tady ta jednotka, mý zkušený Black Bear Infantry je... jak to říct, tady touhletou jednotkou jsem vlastně si skoro prohrál v reál bitvu. Mojí blbostí a... Takže já tady obsazuju dojo, je to dojo lepší zbroj a obranu, takže dílna. Já tady, každopádně, on tady má 3 jednotky jízdních lučišníků. Jo, říkám si, Ježíš Maria, ty musím dát, pohoda. Takže jdeme na ně. No, tady se přibližují na dostřel, jenomže, podívejte se, teď to takhle hodím dolů. A podívejte se, dostřel. Bohužel, takže moji vojáci jdou na kopeček. Protože tady nestřílej do kopce, to je jasný, nemají tu úhel. A podívejte se, jak my Black Bear Infantry skapou.
A tady přesně to, co to. Já jsem tady slezl, abych obsadil dojo. A podívejte. To je ono, to je přesně to, co jsem říkal. Já měl vlastně k Jariki jsem měl dole z koně. Na mě zautočili dvě jízdy s Naginatami. Jenomže v jednom ze svých videí Bok říkal, že je lepší, když už teda na vás takhle někdo útočí. Říkal to myslím ohledně do samuraj, ale normálního šoguna, když máte jízdu, jak se říkáme, Jary, kavalery, ano. Že je lepší, když takhle to útočí na vás, tak slíst z koně. Tak jsem řekl Jariky, teda, Jariky, pardon. Jariky je něco podobného, ne ale úplně to samý. Tak jsem to zkusil, říkám, ne, nebudu nasedat, já jsem viděl totiž, že jede odsaď, takže říkám, nebude nasedat, takže se mu postavím takhle, jak to je. A podívejte, víc koní, než mých lidí. Takže super, díky Boku, určitě je to jenom díky tobě, protože já bych, jinak bych tam na to nepřišel. Takže, tady už mi zdrhá Black Bear Infantry právě teď. A já tady útočím vlastně kači z Jary, protože říkám, když mi neuteče s těma lučičníma, kdyby utek, mám problém. Ale nechal se tady chytit, nevšim si toho zřejmě. Takže se Jary kači se povedlo zaútočit. Takže tady nám do mě vyjíždí jízdou, já ho tady cvakávám katana kači. Takže půjde pryč. Ještě tady máme vlastně generála, kterého posílám do bitvy. Je to light cavalry, takže jsem se nebál nějak. Jinak, ta hned půjde z boje, to nemá šanci. A jinak Black Bear Infantry vlastně tady začne odstřelovat. Družníci s Naginatami. To prostě skoro bez šance. Takže, co se nám tady děje dál? Tady vlastně stoupám nahoru po kopci po obsazení dojo, ta už je moje. No a teď tady se rovnám s Black Bear Infantry a zahojí útok na střelecké jednotky jeho Ashigaru. Tady katana kači bez problému, družníci s Naginatami prostě nemají šanci ani jedny, takže vlastně ty je vykosej. Ale tady ještě máme Avatara, který se vrhá do boje. Já teda rovnám svý vojáky černýho medvěda, abych vlastně Avatara vyklepal z boje, to je pro mě důležitý. Nechávám se tady odstřelovat. No jestli jsem vystřelil, tak vlastně mě nevystřelí, takhle když jsou do kopce. Takže teď musím postoupit tady na kopec, abych mohl vystřelit. A teď, abych řekl pravdu, už si nepamatuji, jestli jsem to udělal nebo ne. No nevadí. Takže, hele, tady máme avatara mýho, který bojuje s jízdními lučištníkami. Nevím, jestli jsem to teď řekl češtinářsky dobře. Když tak mi odpuste, nejsem žádný zdatný češtinář. Tak a tady vlastně se vrhají do boje Jariky, bez koně. Koně by mi zdrhly v rámci bitvy. Takže, teďkon útočí vlastně na jeho generála. Ano, tady už jsem postoupil nahoru na kopec a střílím trošku friendly fire, ale to se vsákne. Kluci snad vydržíte, ano. A teď už probíhá, tady vlastně jsem si ještě nevšiml Jary kačí. Ano, bohužel tady vlastně mi utekly jednotky z boje. Hrdiní kači s katanami mi zdrhly, nevadí, ale odvedli svou práci. Tady ještě z boku útočím na vlastně na jeho jednotky, na jední lučišníky z Jary kačí a svým generálem. Jak by smet. Pardon. Teď už je vlastně, i když má vlastně podle jak to říct, grafu, má početnější převahu, jenomže nemá generála a ašigarští střelci vlastně ty bez generála jsou nepoužitelný, nemá žádnou morálku prostě, takže vlastně okamžitě zdrhají z boje, i když je vlastně je po pár ztrátách, jo. Tady třeba mají 109 ze 120, takže nějakých 11 lidí mu jim padlo a oni berou čáru, takže bez generála opravdu ašigarské jednotky jsou špatný, no. Takže teď už se schyluje opravdu ke konci bitvy.
opravdu jen dobojovává. A tady jsem si nevšiml, vlastně tady měl ještě jednotku lučištníku jeho. A to já to se omlouvám, to jsem bohužel nechyt. Která vlastně mi tady šla dozad Black Bear Infantry a nevšiml jsem si toho. Takže teď se uvidíme u statistik. Takže jsme u statistik. Já jsem si přivedl do bitvy 690 mužů, můj soupeř 760. Takže armády celkem, jak teď vyrovnaný. Ztráty pobytí nepřátel 439 u mě a můj soupeř pobyl 458 lidí. No. Tak, statistiky jednotky dáme, tady dáme pobytí nepřátelé, takže kačí s katanami, jak jsem říkal, vyznamenali se úplně brutálně, pobyli ty Naginata Attendants, vlastně dvě jednotky, plus ještě jeho generála, no prostě řacha. Vojáci Černého medvěda. Takže to jsou ty, jak ty moji nevyznamenaný, jak vlastně vyštípali ty lučišníky jeho pak. Generál se pochlapil, taky docela. Za to, kdo se nepochlapil, i teda samozřejmě díky mně, jsou tady vojáci Černého medvěda. Jako 13 kilů pro moji zkušenou jednotku, tak jako to teda nic moc teda no. No co, dá se nic dělat, každý den není posvícení. Takže u jeho se znamenali lučišníci jeho, já lučišníky teda nikdy moc nepoužíval, fač to za ně neumím. No. Vždycky do mě někdo vyjede a je pryč, jsou pryč teda. Takže jeho 81, 80, tady má 68, takže docela dobrý. Je pravda, že kdyby tyto vojáci jsem je využil líp, stáhnul jsem je, prostě neútočil tak bez hlavě, tak by měli problém, podle mě. Velký problém by měli a tohle by neudělali a ta bitva by dopadla úplně jinak. Vyhrál bych dřív takhle. Ale co, tak občas se stane prostě, no. Nedá se nic dělat. Takže hele, díky za zhlédnutí. Uvidíme se u dalších videí a čau.